Dobrý večer. Se předpokladu vám představám tady projekt Kotry Máje. Projekt věnovaný českým obchodním domům 70. a taky 60. let. Já jsem si to téma vybral asi v roce 2008 nebo 2009, když jsem si vybral téma na teoretickou diplomku na Humprunce. Myslel jsem si, že to je téma, který je podstatný pro českou architekturu, který je poměrně aktuální, ale kde je ještě toho dost co objevovat. Ukážu vám nejdřív několik těch domů, který pokládám za zásadní a který jsem si oblíbil. Tohle je, jak jste možná poznali, pardubický prior. Dneska bohužel už není v této podobě, jedno to průčelí je nabouraný takovým banálním shopping mallem. Tohle je obchodní dům Labe v Ústí. Oba mají společnou architektku, paní Růženu Žiletovou, my se k tomuhle jménu, který tady ještě zazní, se k němu pak ještě dostaneme na závěr. Co můžete vidět na obou těch domech, tohle je třetí dům od ní, nerealizovaná studie obchodního domu Prior do Jihlavy, tak je jedinečný způsob, jakým ona kombinuje ratio v tom, jak řeší dispozice, provoz, konstrukce, materiály a jakási výtvarná intuice, pomocí který vlastně dává obálky těm domům, ale nejenom to samozřejmě. Tohle je její souputnice, Alena Šránková. Jméno asi známější. A tyhle ty dva poslední projekty, ta Jihlava a tohle je návrh na Pankrác, mají společné to, že jde o desky, které jsou částečně zakopané nebo ponořené do terénu. Tady vidíme ty výšky, které mají ten dům usitovat z hora. A když jsme zmínili Žertovou a Šrámkovou, tak musíme dodat samozřejmě Věru Machoninovou. Jako polovina manželské dvojice Machoninová Machonin navrhla Věra Machoninová obchodní dům Kotva, určitě ho znáte, tehdy největší obchodák na východ od železné opony. Dům, na jehož terasách se odhrávaly i tyhle ty výjevy, prodejní výstava stanů a různých doplňků. Nicméně ten dům samozřejmě nebyl zajímavý jenom tím, byl zajímavý tou konstrukcí, je to vlastně taková srostlice šesti okých hranolů. A tenhle dům jste všichni poznali určitě. Tohle to je obchodní středisko Ještět. Chodil to nejspíš Pavel Štecha a ukazuje to skutečnost, že ty obchodní domy nebyly jenom nějakým gestem režimu ve smyslu, aby dali chléb a hry lidem, ale že naplňovali nějakou autentickou potřebu nebo spotřebu tehdejších lidí. A tohle téma jsem si vybral, aniž bych věděl, co z něho bude, že z něho bude jednou knížka a taky výstava. Ta výstava měla premiéru před třema lety na Humprunce. Vznikala dost hekticky, dost na poslední chvíli. V čase vernisáže, že tam ještě nevisely úplně všechny banery, kterých bylo dohromady 30, ale nicméně myslím si, že měla úspěch, měl jsem z toho radost, bylo tam plno, na tu výstavu přišlo asi 2000 lidí během těch necelých 3 týdnů. Potěšilo mě to i proto, že jsem si uvěřil, že to téma je opravdu zajímavý a že je nosný. Takhle vypadala ta expozice. Uvnitř byly tam kromě těch banerů nějaký originální taky výkresy od paní architektky Machoninový i Žertový. Pod tím byla repríza v Plzni, kam se přesunula výstava rok později. A tady už se přesouváme do Olomouce. Ta horní fotka je z výstavy Kotry Máje Priory, což byla taková upravená repríza. Odehrávala se v domě Jeništových tady v Olomouci přesně před 2 lety. A jedna část té expozice byla věnována právě bývalýmu místnímu Prioru. Tam se na té fotce mohli vidět tu dekonstrukci, co se stalo s tím původním neonem, potom po přesunu do galerie architektury v Brně. Tady jsou dvě zahraniční reprízy, ta horní je ze Štětína, já jsem udělal polskou výstavu, respektive polskou variantu té výstavy, a která, ale když jsem tam přijel, tak nebyla, pak byla špatně, ale nakonec se to povedlo, myslím. No a tohle je knížka, to byly ještě teplý vítězky, který jsem přivez z Plzně do Prahy, vidíte, že se to na mě dost podepsal, ale měl jsem s toho velkou radost. Mám tady tu knížku s sebou, mám tady 4 kusy, tak kdybyste chtěli, můžete se na mě pak obrátit. No a tenhle ten dům určitě poznáváte, na rozdíl třeba od toho libereckého. To je původní fasáda vašeho Prioru, kterou si grafik
Michal Svoboda, jeden ze dvou grafiků spolu s Ondřejem Bromem, vybral jako hlavní motiv na obálku té knihy. Takže Olmouský prior a Godzilla. Takhle ta knížka vypadá uvnitř. Kromě 15 obchodních domů, které tam má, každý z nich tam má svůj profil, tak je tam ještě nějaké penzum textů, vlastně úvodních, které mapují nějak tu situaci z různých úhlů. A je tam text věnovaný i slovenským obchodním domům, tak je tam komiks od Vladimíra 518 o obchodním domě Máj, respektive 02. Byla řeč o Růženě Žertové, tak tohle je ona. A tohle je ona na stavbě svého domu, který si nakreslila a potom sama vlastníma silama si nějakou pomocí i realizovala. Je to fotka z počátku 80. let. Takhle ten dům vypadá zevnitř a taky zvenku. Dům, který je usazen na mimořádně malou parcelu, asi 400-metrovou, je to atriák. Dům, který má velice příjemné proporce, dům, který je skromný a který jsme ukázali mimo jiné na výstavě, jejíž plakát tady vidíte. Ta výstava proběhla minulý podzim na Špilberku a neukázali jsme tam jenom její rodinný dům, ukázali jsme tam samozřejmě ty obchodní domy a ukázali jsme tam i další polohy její tvorby, což je designerská tvorba. Ona dělala šperky a dělala taky svítidla. Konec konců můžete vidět na této fotce. A já budu jenom rád, když se s touhletou výstavou podíváme znovu někdy do Olomouce.